spolek pro obnovu venkova, Svaz měst a obcí, Sdružení místních samospráv a Hnutí starostové a nezávislí v Ústeckém kraji iniciovali schůzky s poslanci a senátory za účelem podpory a prosazení novely zákona o rozpočtovém určení daní. Dotazy, které tady byly, tak byly velmi odborné. Myslím si, že právě tu tematiku starostové velmi dobře znají. A já si musím říct, že část jsem určitě jako odpověděl. Samozřejmě to je o principiálních záležitostech. Spousta dotací samozřejmě zůstane, některé se třeba poníží, ale to je tady úplně zásadní, ta principiální záležitost. To znamená, jestli chceme, aby ty obce rozhodovaly co nejvíce sami, anebo ne. Ve své podstatě ho považuji za rozumný, nicméně jsem s tím musí zvážit některé okolnosti, které s tím přímo souvisí, takže kdyby se třeba měly rušit šmahem všechny dotace směrem do obcí, tak asi to nebude úplně správné. No, jsou dotační tituly, které pomáhají třeba nejmenším obcím při rozvoji venkova nebo při památkové péči. Řada města obcí nemá takové prostředky, i kdyby se jim, i kdyby došlo ke změně toho RUDu, tak prostě nedokážou si udělat takové opravy investice, jaké by dostali s touto dotací. Když máme dělat investice, kdy máme v obci budovat kanalizace, kdy máme dělat vodovody a eventuálně plyn, to ať budeme hospodáři jakýkoliv, tak na to si našetřit nemůžeme. Vlastně bez těch dotací my ten rozvoj obce udělat nemůžeme. Spolek pro obnovu venkova České republiky podporuje rozpočtové určení daní, i když tam nějaké nuance jsou. Chtěl bych se přiklonit těm dotacím, protože víme, že ty malé obce, které jsou, tak bez těch dotací těžko budou prostě ten rozvoj udržovat na určitý úrovni. Je otázka, jaký to jsou dotace, a je otázka přehodnotit, jestli skutečně jsou dotace, které jsou zbytečné, tak je zrušit. A my ty starostové víme, že někde jsou to zbytečnosti na těch ministerstvech. Podporuju návrh ministerstva financí, sama jsem se i připojila svým podpisem pro tu poslaneckou iniciativu, aby jsme to urychlili. A jsem jedině pro, samozřejmě vnímám to jako určitý kompromis, nicméně určitě to podpořím. Tenhle ten zákon se projednával v poslanecké sněmovně několikrát, mockrát projednával. A vždycky zvítězily velká města, protože většina poslanců je z velkých měst. Ale já si myslím, že dneska situace je taková, že konečně by se mohlo dojít k napravení těch křiv, aspoň částečnému, jak tady bylo řečeno, a že ten les rukou nakonec bude. A z našeho poslaneckého klubu KSČM si myslím, že ty ruce zvednou všichni pro ten návrh tak, jak je. Pokud to projde tou poslaneckou sněmovnou, tak na 99% to projde i senátem, to vím. To si myslím, že, no vím, tak jako myslím si to a asi to tak i si myslím opravdu je, takže tam pak už strach nemám a je teda potřeba, tím pádem jsem vám naznačil, kam je potřeba napnout ty síly. Tak já pro tento návrh budu hlasovat, byť ho vnímám jako kompromisní. Je třeba říci, že tohle je návrh ministerstva financí, který je kompetentní v té věci. Já sám osobně se domnívám, že ten návrh měl být blíže 2,5násobku a že opravdu se jedná o velmi, velmi kompromisní jako variantu a že naopak ty menší města a obce měly dostat ještě daleko více.